Pokud jste někdy hráli LOLko, tak jste rozhodně strávili nějaký čas v loading screenu. To je ta obrazovka, ve které čekáte, než se všem 9 nejúžasnějším hráčům LOLka načte hra. A jistě jste si také všimli, že tam je vždy nějaká vychytralá rada ohledně hry, chování ve hře a někdy i něco z e-sportu. Hlavně tam ale uvidíte krátké lorové větičky, kterých je suverénně nejvíc. A to přesně 102. Co se týče těch ostatních, tak ty jsou rozdělené hlavně podle levelů a většinou se jedná o nějaké rady pro začátečníky. V tomto videu se podíváme na první polovinu těchto typů a ve videu, které bude následovat hned po něm, uvidíte zbytek. Takže ano, je to rozděleno na dvě části. U některých typů ani nebude potřeba vůbec nic dodávat, jelikož to samo o sobě bude dávat smysl. Bez dalších keců se do toho tedy pustíme, avšak musíte kliknout na tlačítko like. Díky moc. Hlavní město Noxijské říše bylo postaveno kolem nesmrtelné bašty, citadeli obávaného Revenanta, který po staletí terorizoval Valoran. Tím zmiňovaným Revenantem je Mordekaiser a potom, co ho svrhnuli, kolem jeho nesmrtelné bašty časem vyrostl Noxus. Jedním z mnoha kledových titulů je... Jsou klet, velemajor komodor první legie, nejvyšší jmenovatel, dvojité admirál, předvoj dělostřelectva, tady se bude poslouchat! Brakernové jsou rasa obrovských štírů s křišťálovým tělem, která dřímá v písku pod skrytým údolím v Šurimně. Tohle už ale není pravda, protože od revorku Skarnera Brakernové nemají s krystaly nic společného. Riot by si to už měl opravit. Saika Leak je jednou z nejobávanějších pouští v Šurimně, protože ji obývají draví Xersai. Jen dodám, že Xersaiové jsou druh, jehož královnou je Rek'Sai. Mnoho z plozenců prázdnoty má jméno pocházející ze starověkého šurimského jazyka. Jako například Kajsa, jejíž jméno se dřív psalo bez té čárky. Potom co se z ní ale stala ta napůl Void, věc, si lidé do jejího jména dosadili tu čárku. A stejně tak všechny ostatní Void postavy mají tu čárku ve jméně. Nebo apostrof, chcete-li. Posvátná vrba byla prastarý strom v Ionii, než byla pokácena Ivernem Krutým. Ano, Ivern byl krutý, nemilosrdný a zlomyslný válečník, než pokácel onen strom, který ho přeměnil na bytost, kterou je dnes. Muž, který předcházel Shenovi jako oko soumraku, byl jeho otec Kušo. Mistr Kušo byl mimochodem i adoptivní otec Zeda. Jejich příběh je ale moc složitý, takže vám doporučujeme tyto videa, jestli vás to zajímá. Velká část exportu z Bilgewateru pochází z těl mořských příšer vykuchaných v jatečních docích. V Bilgewateru je totiž běžné lovit obrovské mořské příšery, které pak doslova rozeberou a prodají, jak se dá. Zbraně Miss Fortune byly vyrobeny její matkou pro mladého Gangplanka, který obrátil zbraně proti jejich tvůrci. Ve zkratce, Gangplank zabil oba rodiče Miss Fortune. Legendy hovoří o říši za vrcholem hory Targon, obývané velkými nebeskými bytostmi, známými jako aspekti. Těmito aspekty jsou třeba Pantheon, Diana, Leona, Tarik nebo Zoe. Pomocí vápna, popela a skamenělé kůry starých stromů vytvářejí demácící petricit. Kámen pohlcující magii, ze kterého staví své zdi. A ještě z toho petricitu staví i své brnění, protože je pak lépe chrání před magií. Demacijská ocel, někdy známá jako stříbrná ocel nebo runová ocel, je vyhledávána pro svou odolnost, nízkou hmotnost a jedinečné interakce s magií. Jak jsem říkal, díky tomu petricitu jsou dokonce i jejich zbraně odolnější vůči magii. Garen a Lux jsou sourozenci z rodiny Crown Guard, kteří tradičně slouží jako královští ochránci. Fiora slouží jako hlava rodu Laurentů v Demacii, což je pozice, kterou si nárokovala po zabití svého otce v souboji. Takhle to vyznělo, že Fiora svého fotříka zabila ráda, což vůbec není pravda. Musela ho zabít v souboji, aby zachránila čest svého rodu. Ale to je taky trochu složitější, takže jdeme dál. Když se plány Zaunu na vytvoření vodní brány mezi východem a západem Valoranu zvrtly, Janna zabránila tisícům úmrtí a nyní je mnohými uctívána jako bohyně. Konkrétně, Janna vytvořila jakousi vzdušnou bariéru, která zabránila vodě z moře, aby zabila ještě víc lidí. Mnoho zimních trolů se shromáždilo se samozvaným trolím králem Trandlem. Stalo se tak potom, co Trandl zabil původního krále, který ho předtím vyhnal pryč.
Artefakty z pravého ledu mají neuvěřitelnou sílu, ale pouze ledorození je mohou ovládat. Pokud by totiž zbraně z pravého ledu chtěl použít někdo, kdo není ledorozený, tak se docela rychle změní v rampouch a nebo bude mít minimálně velmi nehezké omrzliny. Než se Lysandra stala ledovou čarodějnicí, byla trvale oslepena drápy medvědovců. Konkrétně to byl Volibear, kdo oslepil Lysandru svými drápy. Trandlova palice z pravého ledu se jmenuje Kostitřas. V tom anglickém popisku to vypadá, jako by Trandl byl zakladatelem nějakého klubu. Ale slovo club se dá také použít pro palici. Takže to je prostě jenom jméno jeho zbraně. Říká se, že koloběh času je v Bendle City jiný, což dává Yordlům nadčasovou povahu. Nadčasovou povahu to Yordlům možná dává, avšak jsou taky v podstatě nesmrtelní a ti nejstarší z nich mají i přes 1000 let. Kvůli jejich půvabu je pro normální lidi obtížné vnímat skutečnou podobu Yordlů. Pro upřesnění, ono anglické slovíčko glamour je zde použito pro jednu konkrétní věc, která Yordlům pomáhá změnit se do hezčí podoby. Oni jsou totiž Yordlové ve skutečnosti docela škaredí, takže se tímto glamourem zkrášlují, aby tolik nešokovali svým vzhledem obyčejné lidi. Před Ruinagenem byly stínové ostrovy známé jako požehnané ostrovy. Za to může hlavně Viego, ale taky dalších pár postav. Třeba i Thresh na to má velký podíl. To je ale trochu složitější, takže o tom jindy. Mordekaiserův palcát se jmenuje Nightfall. Mimochodem, ten palcát si vyrobil z duší lidí, který zabil. Aby odvrátili velké nebezpečí pod oceánem, osvětlují Marai hlubiny měsíčním kamenem. Marai jsou druh vastajů, ke kterým patří Nami. Takže na půl lidi a na půl ryby. Ti jsou terorizováni Void příšerami z moře. Takže to je to nebezpečí, které je ohrožuje. Vastajové jsou chimérické bytosti, které za své dědictví vděčí spojení lidí a prastaré, dávno vyhynulé rasy. Velmi dávno se spojila rasa lidí a rasa Vastaj Shairei, což byly takové magické zvířata. A jak se spolu spojili? To už si domyslete. Bazilišci z Kumungu jsou někdy chováni z vajec jako noxijské válečné bestie. Dračí chrti, vzdálení příbuzní draků, jsou chováni některými bohatými a možná pošetilými noxíci jako domácí mazlíčci. Váleční zednáři mají za úkol Noxu nejen vymýšlet a plánovat infrastrukturu, ale také prozkoumat nepřátelské území pro budoucí invaze. Sestry Katarina a Cassiopeia jsou součástí rodiny Duku To, jednoho z nejprestižnějších šlechtických domů v Noxu. Jejich příběhy se dost liší, ale i tak jsou tyto dvě šampionky stále sestrami. Na obě máme nějaká ta videa. Ve skalních útesech severní Demácie jsou vzácní, divocí dravci. Je známo pouze několik jedinců, kteří se s těmito bestiemi spřátelili a jezdili na nich. Legendy hovoří o tom, jak Avarosa, prastará královna Freljordu, byla zabita svou vlastní sestrou. Ta sestra byla mimochodem Lysandra a nezabila ji jen tak pro srandu, ale obětovala ji, aby zachránila Runeteru. Taky je to trochu složitější. Incognium Runetera v Piltovru bylo navrženo tak, aby lokalizovalo kohokoliv na Runeteře. Ale jeho tvůrce záhadně zemřel předtím, než odhalil vzorec, který jej pohání. A přístroj tak zůstal nefunkční. Myslím, že jsme tenhle stroj na chvíli dokonce viděli v Arcanu. Nejbohatší lidi ze Zaunu lze často nalézt na úrovni Zaunské promenády, která se protíná s nejnižšími oblastmi Piltovru. Úroveň Entresol je v Zaunu místem, kde se odehrává většina městského obchodu a podnikání. Jímka patří do zaunských nižších úrovní. Žije zde většina dělnické třídy, která předvádí svou živou kulturu. Duše nárokované černou mlhou jsou některými známé jako The Fallen. I když jsou obvykle nehmotné, mohou být zraněny správnými nástroji, jako je magie, stříbro nebo dokonce sluneční světlo. Požehrané ostrovy byly kdysi domovem starověké společnosti učenců, kteří shromažďovali magické artefakty a historické záznamy z celé Runetery. Než z těch ostrovů Viego udělal stínové ostrovy. Nad městem Nashramaye stojí replika slunečního disku, postavená před dávnými časy, aby uctila ztracené dědictví starověké Shurimi. Ve městě Nashramaye byl úplně první sluneční disk Shurimi. Později ale postavili větší kotouč v hlavním městě. V šurimském městě Nashramaye se koná festival oslavující Ramuse.
Tisíce lidí se shromažďují, aby se na jeho počest kutáleli a dělali kotrmelce kolem města. Ano, přesně tohle ty lidi dělají. Píše se o tom i v Ramusově příběhu. V útrobách hlavního města Šurimi leží oáza Úsvitu, z níž vytékají téměř všechny řeky v zemi. Někteří šurimští nomádi vytvořili celá města na zádech Dormunů. Obrovské pancéřované bestie, které se toulají pustinami. Šurimskému městu Zureta vládne hierofant Hadja Nejem, který se domnívá, že je potomkem boží válečnice Setaky. Domnívat se to může, nemusí to být ale pravda. Navíc vůbec nemáme tušení, kdo je Hadja Nejem. Kde se o ní píše? Klidně nám to napište do komentářů. V Šurimě jsou ti, kteří přežili neúspěšný rituál vyzdvižení známý jako Bakaj. Jsou často pokroucení a deformovaní. A zrovna taková bytost je například Ramus. Solary uctívají slunce a odsuzují všechny ostatní formy světla jako méněcenné. Jejich víra vládne svahům hory Targon. V minulosti Solary úplně vyhladili Lunary, protože uctívali měsíc. Docela drsná čistka. Ne, že ne. Rakorští z hory Targon tráví většinu svých dnů bojováním s nájezdníky, zabíjením bytostí z jiného světa a vzájemným zápasením. Jen dodám, že například Pantheon pochází od těchto rakorských válečníků. V jižní Ionii je zahrada, kde květiny konzumují vzpomínky. Ahari se do této zahrady taky vydala, protože chtěla zapomenout, jak zabíjela nevinný lidi. Nakonec si to ale rozmyslela a zdrhla odtamtud. Garen odešel z domova, aby se připojil k neohrožené gardě. Jedné z nejelitnějších vojenských sil Demácie, když mu bylo pouhých 12 let. V Demácii na vojnu chodí docela brzo, ne že ne. Kada Jin je umělecké jméno. Jinova skutečná identita zůstává záhadou. Jeho pravé jméno sice neznáme, víme ale, že to byl pouhý kulisák u kočovného cirkusu. Moc nevyčníval z davu a proto se dokázal tak dlouho schovávat. A tohle by měla být první polovina všech příběhových typů, na které můžete narazit v loading screenu. Velmi brzy vyjde i druhá část těchto typů z loading screenu, kde bude ten zbytek. Což dohromady dělá celých 102 typů. Like a odběr je povinností, neboť vás tento rok čeká hromada zajímavého kontentu. A to hlavně okolo nové řady Arcanu. Takže se máte na co těšit. Děkujeme za sledování a hlavně za podporu od našich Patreonů a členů. Pokud chcete několik hodin příběhů k poslechu navíc, tak nás můžete podpořit na Patreonu pár korunama, za což získáte nemálo hodin zábavy navíc. Taky nám tím ale ohromně pomůžete. Díky moc a zase někdy čus.